Dobré ránko. No, dneska Bambu žehne, lebo nevypadá to nejak dobre. Uvidíme, co zprávy, ale já tady zatím nevidím žádný vstup. Na shorty to je moc nízko, alebo teda moc nízko. A na báje to je zase moc vysoko. Keď se mrkneme na nejak na Nasdaq, tak jakože jo, včera dobre, včera nárast, ale keď si dáme vývap, či už statický alebo tento, tak ako nic moc, no. Nic moc. Natáhneš tam Fibo, jo, bylo by to v zóně. Bylo by to například v bájové zóně. Je tady ještě PDV a H, jo. Je tady vývap, PDV a H, je tady zóna 72, jako pri tejto geopolitické situaci to nechci jako moc longovat, ale shortovat to tady ještě nechci, jo, lebo to nevyplnilo ještě objem a nespravilo to, co to má spravit. Takže takto. Co tam dneska možná budu hledat, tak je lonko táto, jo. Stop loss takhle, možná takhle to natáhneme, ale nech to je 1:3 aspoň. Takýto menší obchod. Neplánuju tam robiť nejaké závažné alebo nejaké takéto swingové obchody pri tom, co sa deje. Uvidíme, jak vyjdú správy, sú tam brigády, sú tam Jolce, no teda Jolce brigády a ISM-ko. ISM-ko je tam. ISM-ko a brigády, jo. Takže ideálne počkať na správy, no. Správy, nech to vypláchnú, jo, nech to jde sem, zebereme long, stop loss, take profit, jo. Pošlu to aj do skupiny. Není to úplně ten setup, na který čekáš, ale já co čekám tento týden, tak to jsou ty setupy, jo, táto short, jo. To je to, na co čekám. Toto jsou také, že jo, dá sa, není to 100%, ale s nějakým polovičným riskem, proč ne, jo, keď na to můžeš zarobit percento. Je to v kľude. Takže toto je jeden setup, jo, někde tých 19 100 long, proč ne. Bookmapa, CVDčko zelené, likvidita ještě nikde není, takže to je v kludě. Co se týká dungeonu, to je v podstatě to isté, takže jo, to je také, no. Co tam hodíš tam? Zóna. Jo. No tady ti nesedí ani žádná objemová zóna, jo, že Fibo je tu, PDVH je tu, jo. Jako, ne. Dneska to asi vypadá bez obchodu, no bez obchodu. Možná po správách to vypláchne to někde sem, jo. Že to vypláchne někde sem a může to spravit kludně takúto věc. Jo, že by to išlo někam sem, alebo do této zóny a potom to nalongujeme, OK. A že by to se dělo aj s vývapem, ale jako zatím sa mi to nelúbí, takže to nebudu ani nějak moc hrotit. Ten Nasdaq je ještě taký, že priateľný, lebo ti tady sedí trošku více věcí, jo. Je tady například, ano, je tady vývap, je tady Fibo, je tady PDVAHčko, OK, ale tam tady na tém dungeoně nesedí momentálně nic, ano. Takže sice jo, ten dungeon vyplnil tento objem, no ani ne, ale jo, prostě byl tam spike, OK, odrezil se to od SHčka, dalo se to možná brát, ale nebylo to potvrdené, takže ale někdy to tak je, jo, do stredy, do čtvrtka se ten trh formuje,
Takže treba si na ten obchod počkať, no. Tam stačí v podstate 2 dobré obchody za týdeň a máš, neviem, 3-4%, jo, takže treba si počkať, byť trpezlivý a nehrotiť to, jo. Tady Tommy Vču momentálne už zarobil raketu, lebo on shortuje ATH vždycky. Jo, a s tým zlatem, no, s tým zlatem, jo. S tým zlatem tady long, tady nevymyslíš nic. Tady nevymyslíš nic, jo. VWAP sa doformuje sem, jo, VWAP, POC, no možno bych to, jo, máš tam FIBO, 61, lebo to zlato momentálne tak reaguje, máš tam VWAP, máš tam PDV, HPD, POC, takže ja bych to v podstate riešil možno takto, jo. Proč ne? Sice je to takové, jo, také ojebané ten vstup, ale jo, proč ne? To zlato to je jedno, kde tam dáš long, to aj tak zarobíš, takže to je v kľude. Jo, takže bych to klidně řešil takto, že bych ten long dal někde na 122, stop loss někde sem pod VWAP, což je takto, nějaký 60-70, no 60-70 pips stop loss, kľudne takto a 1 ku 3, keď tam hodíš, vybavené, jo. Polovičný risk, 0,5%, 1,5% zarobíš, proč ne? Takže jo, takto jdu to poslat do skupiny a dneska si počkáme na správy. Jo, tam nejak netreba nad tým špekulovat. Jo, tady long, tady vychádza docela pekný long a tady mi nevychádza nic, takže s týmto budu čekat na správy, na US na 15:30, uvidíme, jak sa to vyformuje tady. A tady ten long možná už zabereme o 9, jak sa otevře Londýn. Jo, OK.